Přejdeme na zahřátí a uděláme to tím způsobem, že si dáme také koordinační cvičení. Bude to kotoul, který budeme taky potřebovat k akrobaci. Kotoul, výskok, kotoul, výskok. No, teď jsem to říkal. A to běžíš v kuse? Snažíme se ideálně tajet v kuse. Sumec už je velmi zkušený. Výborně, krásná práce. Nádhera. Tak nějak by to mělo vypadat. Tak, rozcvičíme se zase klasicky a přidáme k tomu nějaké více šuhové věcičky. Tak, klasika. Od hlavy k patě. Tak, ruce. Jo, my to děláme zrychleně, vy to děláte tak 30 sekund každý cvik. Jo, zápěstí, zada, nohy, kolena, kotníky. Tak, přejdeme na ty šuhové věci. Jakož mi už jsme rozcvičení. Tak, jednoduchá věc. Snažím se vždy zastavit, bez doteku země a co nejrychlejší minut. Začneme úplně od základu akrobacie a to je kotoul, kotoul za. Určitě jste na tréninku jeli, takže ruce, hlava skrčit, vypálit se jako klubíčko, dostat se na nohy. Jo. Dopadá tady na lopatky. Paráda. To samé dozadu. Šup. Snažím se dělat kotoul za. Druhá věc. Jedeme hvězdu. Hvězdu, pokud neumíte, dá se naučit fakt jednoduše, když to děláte co nejmenší. Jo? Když děláte třeba podle a snažíte se postupně to narovnávat, dávat tam víc energie. Jo? Takže tady ještě udělat hvězdu a hvězdu na druhou stranu, no. Šup, trošku těžší pro některé, že vyzkoušet hvězdu na obě dvě strany. Další krok bude rondát a rondát ukáže Vojta. U toho rondátu se snažíme nabít větší energii než u hvězdy. Otáčíme se v půlce a sledujeme stejné místo, tak abychom se pak otočili o 180 stupňů. Ahoj. Takže důležitá věc je, začínám stejně jak hvězdu, akorát druhá ruka není jakoby rovně, ale vytačí se takhle k druhé ruce. Se dávají vlastně. Tady ta ruka se dává bokem a tady ta druhá ruka se dává vlastně přes hlavu směrem takhle. A měla by to i ve stejném směru jako ty pohyb. Jako pohyb, jo? Takže ukážu slow motion. Tady přitahuju nohy a tohle by mě mělo odrazit. Důležitá věc ještě u rondátu. Já jsem rondát měl vždycky špatný, pak jsem šel do gymnastické tělocvičny a poprosil jsem, ať mě naučil rondát trošku. A řekli mi pár tipů. Důležitý je odraz. Odraz je jedna, druhá, šup. Takže odraz. Nedělá to hodně do výšky, jak to dělá třeba Maty Miklánek. Zdravíme Matyho. Jo, Maty to dělá třeba to takhle potrhne, důležité je to jít jakoby těsně nad zemí. Druhá věc, ruce. Snaží se jako vytěla rukama jít. No jako, ne úplně daleko, ne úplně blízko, prostě si najít pěknou vzdálenost podle vaší výšky. A následně vlastně ruce v něm je celou dobu prople. Jo? To jsem tam třeba dělal vždycky, že jsem se odrážel z ramen nebo z nějakých skrčených ruků, takže prople ruce a měl byste úplně krásný rundát. Tak jo, a poslední úkol bude udělat na zemi nějakou svoji sestavu. Vyzkoušejte udělat co nejvíc pohybů na zemi a vydržte v tomhle takhle 3 minuty. Snažte se fakt vyhrát s tím, můžete dělat roly, kotouly, makaka, otočky a tak dál. Tak, čeká nás základní akrobacie, respektive flipy. Bude to tak základní trojice front, side a backflip. Tak, začneme front flipem, který je nejtěžší. Technicky nejtěžší, ale na strach je jednoduchý. Pokud už umíte front flip, tak to určitě už vyzkoušete třeba 3x na zemi. Já si možná sem na mají boty. A pokud vám to nejde,
tak je to klasika. Jestli máte duch nožníku, je to na tom, jestli ne, tak na písku. A já se to přes vlastně kotou letmo, když se rozbíhám a snažím se nejdřív udělat kotou letmo, postupně to vlastně bálím, jo. Jestli máte někoho, kdo by vás mohl chytat, tady použiju Vojtěcha, tak když dělá ten front flip, tak ho můžu tady pojistit rukou a můžu mu postupně takhle chytnout a pomoct mu v té rotaci takhle. Ok, podíváme se na side flip. Jediné tři věci, které bych zmínil, tak je odraz, který se provádí trošku jinak než u ostatních flipů. Půjdeme na to přes barel, který je dost dobrý. Je to vlastně side flip akorát s dotekem zad. Jo, ukážu, zkusím. Mm-hmm. Jestli máte překážku, tak můžete na překážce vyzkoušet. No, plus minus tímhle způsobem. A poslední věc, pomůžeme si do rotace rukama. Ruce fungují zase trošku jinak než u ostatních flipů. Fajn. Pojďme na odraz. Odraz funguje jako takové naskočení na skateboard. Jo? Takže já jdu a pokud skáču doleva, pokládám prvně pravou nohu. Tímhle způsobem, jakoby na skate dozadu. Pak přidávám levou, dopředu a odrážím se s obou. Rychlovce. Tímhle způsobem. Krásná práce. Fajn. Co se týče rukou, používám takovou kolébku, jednou rukou jdu nahoru, druhou bok a postupně je střídám, pomáhá mi to do rotace a do výšky. Zároveň mi to udržuje rovně to nastavení, abych nezačal rotovat někam. Pokud vás to rotuje, znamená to, že tu ruku vzadu dáváte bokem nebo si hrajete se zády. Tak poslední backflip, nejtěžší na strach, nejjednodušší na provedení. Doporučuju to nedělat fakt sám, protože se můžete fakt lehce zranit. Takže vždycky to dělat s někým, kdo to umí, nebo kdo už prostě třeba umí vás chytnout a udrží vás. A pokud už backflip umíte, tak je to vlastně jenom o tom, že stojím, švihám do výšky a přitahávám nohy. Jo? Ukážu vám dva cviky, které je nejdůležitější se naučit, a to ze stoje, buď to takhle nebo takhle, udělat výskok, dopadnout na stejné místo nebo trošičku dozadu. A druhý cvik, že se snažím to dělat na zemi, že jsem tady, nejse, a přitahuju nohy. Jo? To jsou asi dva cviky, které můžete trénovat sami a pomůžou vám k tomu backflipu. Jen backflip. Vypadá takhle. Musíte se vyvarovat tomu, že předbíháte buď to pánví nebo rameny. Většinou to vypadá tak, že podtrháváte ramena a snažíte se je tímhle způsobem táhnout dolů. Pak vám to sráží jak rotaci, tak výšku a zbytečně vám to komplikuje let. Uletěla mi čepka. Dobrý, tohle byl rondát backflip. Pokud umíte rondát a umíte backflip, tak to můžete spojit. Doporučuji pomalu zkoušet nejdřív rondát. No, pomalu, udělat vždycky rondát. A potom se zastavit a zkusit co nejrychleji udělat backflip z tohohle. Postupně to navazuju a snažím se to dělat rychleji. Mně třeba pomohlo ještě, že jsem před tím rondátem dělal tady tohle, že jsem udělal takový dopad a pak jsem šel backflip. No, tohle mi třeba pak hodně pomohlo. Jsem nejdřív udělal takový poskok, nebo udělal simulaci, že prostě dopadám a vlastně dělám backflip. Takže tak to spojit dvě věci dohromady. Tak, cartwheel sideflip. Funguje to úplně jednoduše, potřebuji k tomu umět cartwheel, čili hvězdu, a sideflip ideálně z místa, protože pak se nemůžu odrážet, nemám na to rozběh. Fajn, velmi jednoduché je to proto, že vy prakticky potřebujete jednu věc. A to je udělat ten cartwheel a jenom se naklonit. Já to udělám pomaleji. Ono vás to vytáhne prakticky, i kdybyste nechtěli. Když to uděláte energičtěji, agresivněji, tak vás to vyhodí úplně automaticky. Plus minus nemusíte nic řešit. Když umíte sideflip, je to hotové. Další věc, a to je flick. Flick je přemet vzad. Asi dám si čemku pryč. Mi to dělá líp. Klidně louder. Přemet vzad. Takže přemet vzad. Já jsem se to osobně učil tak, že jsem
začínal vlastně úplně ze šikuma a snažil jsem se do toho skákat víc a víc a víc. Uměl jsem už trošku backflip, takže jsem uměl i tu rotaci dozadu trošku. A vlastně učil jsem se to přes to, že jsem vlastně stál, koukal jsem se bokem a dělal jsem vlastně něco takového. Prostě jsem se snažil dávat víc a víc do toho a tak jsem se naučil flika. Takže tohle je jedna možnost. Druhá možnost, jestli máte, no, to ukážu až potom, jestli umíte most z místa, což já neumím, umím to tak jako cheatovaně, že se fakt úplně prohnu a tak. Nebo s tím backflipem, jestli už umím backflip, tak snažím se do backflipu dát méně energie, ohnout se hodně a vlastně dávat tam ruce před sebe, jo, že se snažím udělat třeba takhle. Postupně tam dávám ruce a ruce a je to nebezpečnější tady tahle varianta. Takže doporučuju tu bokem. Jdeme na přemet. Tak, více možností provedení, jedna z nich je tato. Funguje velmi jednoduše, velmi krásně. Potřebuji k tomu mít zpevněné ruce nad hlavou. To je první věc. Pokud se mi ty ruce podlomí, nejsem schopen to udělat. Další věc. Neodrážím se z těch rukou. Poslední a nejdůležitější věc. Švih. Extrémně švihám nohou. Snažím se to dotáhnout, co nejdál to jde. Když si k tomu trošičku prohnu záda, je to úplně automaticky hotové. Snažte se pracovat na tom švihu a na zpevněných rukách. Tada. Dobrý, tak jo, myslím, že tady tohle video se blíží ke konci. Máme. Doporučujeme se zase pořádně protáhnout nohy, ruce a hlavně buďte opatrní u tohle tréninku. Vy mě trénujte ve dvojčce s někým, kdo je zkušený a může vás zjistit, nebo je dostatečně silný na to, aby vás zjistil. Buďte opatrní, jak říkal Šumy, bach na to, na ten trávník můžete občas uklouznout, může tam být díra. Jo, jestli máte možnost žiněnky, duchny, tak určitě zkoušet do duchny, žiněnky, vody, molitanu. Jestli nemáte, tak pískoviště je asi to nejlepší, co můžeme doporučit. Tak. Tak jo, tak my se s váma loučíme, uvidíme se zase u dalšího tréninku, mějte se hezky, pa.